Naším dalším hostem je tady pan Martin Frýdek. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem si vás připravil pár otázek. Začneme tou klasickou, na který váš střelný gól nejradši vzpomínáte? Tak já jsem jich tolik nedal za svou kariéru, ale samozřejmě nejradši vzpomínám na ty důležitý góly, takže ve Spartě to bylo s Olympiquem Marseille vlastně v předkole Ligy mistrů, takže určitě na tenhle ten gól a samozřejmě by se našlo i třeba nějaký důležitý v Bělorusku, myslím, za reprezentaci, který to bylo na 1-0, důležitý zápas o postupu mistrovství Evropy. Hodně Spartanů se na Facebooku ptá, jaký je stav Martina, jak potom zranění, co měl, jak byl na operaci, jestli už bude v druhé půlce sezóny hrát normálně, nebo jestli pro ně skončila sezóna. Tak teďka byl dva týdny v Regensburgu a na nějaký kůře regenerační a bohužel na jaře nastoupí, ale podle zpráv doktorů, který se na to koukají, už trošičku pomalu vyklusává, ale říkají doktori, že to nesmí uspěchat, takže já si myslím, že jaro je pro něj ztracený, ale od června, od července by měl naskočit do té podzimní přípravy. Zeptám se, jaký máte názor na Davida Holoubka, jak teď nastoupil jako hlavní trenér na tu chvíli, jo? Tak jo, v lize tam nějak se snažili kluci, tam to moc nešlo, ale samozřejmě, že v tom poháru propluli až ještě dá říct senzačně, takže uvidíme hlavně teďka na jaře, no. Marodí se mu zdravili pomalu, tak tam bude mít velice široký a nabitý kádr a bude to mít hodně těžký to dobře poskládat. Co říkáte na loňský posily, co se třeba týče Václava Kadlece, Michala Kadlece nebo Tomáše Rosického? Tak že Tomáš Rosický, věřím tomu, že prostě na jaře nastoupí a vlastně se Sparta zvedne, ta hra Sparty se zvedne a těch dvou Kadleců, já že teďka vlastně půl roku takový to rozkoukávání do bahájení skončilo, takže teď si myslím, že by za to měli vzít mnohem víc než do teďka. Vlastně Sparta teď měla losování na jarní část Evropské ligy a dostala FC Rostov. Myslíte si, že Sparta porazí Rostov, nebo jaké jsou šance podle vás Sparty na Rostov? Tak já si myslím, že šance jsou vyrovnaný. Podle mě je dobrý, že začínají venku, protože se začíná hrát v Rusku a když se tam dají góla, tak je to otevřený, ale já si myslím, že ty šance jsou vyrovnaný a oba dva soupeři, že možná Rusové na tom budou trošku hůř, že začínají vlastně ta ruská liga začíná ještě díl a mohli by být méně rozehraný než kluci, takže tam vidím ty šance vyrovnaný. Já se teď teda mám kvíz, který dává realizační tým mladým hráčům Sparty. Kluka z nich teda odpověděla špatně na otázky, tak s vámi si něco, jaké vaše jsou znalosti o Spartě. Červená, žlutá, modrá. Modrá, žlutá, červená. Ty vole, není to 18, je to 1896. No, myslím, že tam mají 3 hvězdy, že jo? Takže to bude přes 30. 33? 36. Ty jo, název nevím, to bych kecal. Já jsem nevím, proč si Spartan. Co celou tu dobu? Jako teďka tady ten ročník, jo? No. Tady ten ročník. Ale on je jakoby i všeobecně nejlepší střelec evropský. Lafata? Jo. No. Tam, že jo, to je Milmanu, tam Zítka, je tam Zdeněk Svoboda, to je druhý. Je tam Víra Baránek, to je vedoucí mužstva, že jo, to je třetí. Je tam ještě ze Sartem Kuco. Jestli Radka Kováče, jestli ho počítáme do tímu, ne, tak asi 3. Tak já vám teda děkuju, chtěl bych se něco nakonec zkázat v diváku.
Chtěl bych zkázat tím spartianským, doufám, že se Sparta na jaře zvedne a bude do posledního kola bojovat o titul. Tak já vám teda děkuju. Děkuju. Děkuju.